Žaneta, zapoj mi tam ten kabel. Ne, teď poslouchej dobře. Autostučně jede, už to má grády. Tak čustivci, dneska vyrážíme na ten tras na rozkoš. Je to papá volej. Dal jsem si volej sebou, protože si myslím, že nějaký bude potřeba. Už to bere, no, tak. Jinak světla vypadají takhle. To se mi hrozně líbí, že když jsem ty světla na to dal. Tak každý o to je strašný tuzink, to je prasárna, to je strašný, skurvil si celý auto. A když jsem tam dal ty červený polepy na to, tak najednou všichni, o tyhle raritní anglický světla vývozní. No od těch originálů to poznáte akorát podle toho, že tohle to není červený, což by mělo být červený. A je tam teda ta folie, ale jako je to úplně jiný vzhled prostě a stálo to 50 korun. Ty světla anglický mi typek nabízel za 5000 a ještě to byl fanoušek, jo, takže jako dobrý, no. Drahý věci jsou. Jinačko, ale vypadají takhle, ty jsem nabarvil tou bílou, vzal jsem si ještě sebou, protože ten nápis ještě trošku prosvítá tam černá, ale dobrý. Ty blinkry jsem tam dal taky, tam jsem musel obrousit patici na žárovku, ale dobrý. A maska, tu jste už viděli. Zkontrolujeme asi stav pneumatik, jestli neušla, tady ta vzadu se mě zdá taková trošku jako míň nahuštěná. Ta jedna byla úplně prázdná, nejsem si jistý, která to byla, myslím si, že tahle. A ještě něco jsem chtěl. Jo, budeme ještě přetahovat kola vlastně, protože tam je ten jeden pojišťovák a já si nejsem jistý, jestli to na tom bude úplně dobře držet. Budeme to muset otestovat. Týpci, tak teďka jsem přetáhl kola. Zjištění je takový, že teďka jsme jeli asi, nevím, 60, možná 70, asi 2 kilometry a ty kola hážou jak svině. A ti žehná Bůh! A on je týpek, když jsem je kupoval, tak říkal, že jako bylo vypuštěný to kolo a ta Škodovka stála na tom, takže je možný, že jako je jenom prostě guma elipsa, ale myslím si, že spíše se to bude nějaký nevyvážený, ale jako s těma gumama jsem nic nedělal, nějak se nepřehazovali nic, závaží tam na tom jenom, tak no, uvidíme. Každopádně jsem je přetáhl, protože jsem měl strach, že to kolo je volný, protože pak to přesně takhle háže, no. Nic, jedem dál. No, tak jsme na místě, je to tady tak nějak skoro samý Volkswagen, no a tak taková už je doba. A co to je za firmu? Půjdeme si to projít, jsou tady celkem hezký auta. Není jich tady teda úplně moc, protože je hnusně, tak si myslím, že asi ne každý chtěl jezdit, ale půjdeme si to projít. Thank you.
si, jedem domů už. Auta tam byly pěkný docela, docela se mi to líbilo, protože co jsme tam byli minule, tak ta úroveň fakt, jakoby, jak jsem říkal, asi tak 10% nebo třeba 20 aut, jakoby 20% aut tam bylo hezký. Teďka se to docela dost změnilo, jakoby, že už tam byly docela pěkný auta. A ta oktávka, co jsem tam natáčel, tak jsme se bavili s týpkem. Tak ten říkal, že vnímá utopený jako milion, no, takže a jako šrouky, pochromovaný všechno, spodek, úplně to samý normálně, prostě do detailu, tohle všechno předělaný, jo. Tam vedle, co byla ta Mazda, to byla víc, 2.3, tak to bylo to, de facto to samý, v bledě modrým, jako, to bylo taky takhle udělané, oni to byli kamarádi, takže ty to jako jedou v tomhle spolu a spousta pěkných aut tam bylo, takže jako to se mi líbilo. Akce dobrá, počasí dokonce vyšlo, protože my jsme si mysleli, že bude pršet, nakonec teda nepršelo. Chytlo mě tam pár fanoušků, takže ty zdravím. A vás všechny teda zdravím tímhle videem a díky za sledování. Mějte se čusec a zatím zdarec. Pendocický Benji Pompa. Cicky. Pompa. Cicky.